Monumentální sousoší Nový věk od sochaře Vincence Makovského stojí před novou budovou Národního muzea. Bylo původně vytvořeno pro československý pavilon na světovou výstavu Expo 1958, kde také získalo velkou cenu světové expozice v Bruselu. Sousoší je na svém místě od začátku 70. let 20. století a proto nastal čas zjistit, v jakém se nachází stavu. Restaurátor Ivan Houska spolu se svými kolegy proto provedli na sousoší restaurátorský průzkum. Jednalo se o překvapivě rychlou akci. Během 2 hodin bylo vše hotovo. Bylo nutné zjistit, v jakém stavu je povrch sousoší, jeho kotevní prvky a nosný sokl. Jedinou možností, jak se podívat dovnitř soklu, bylo zavedení speciální kamery. Plný, dutý. Tady je montýrka, takzvaná příruba, takovýhle spoj, který je šroubovaný šroubama, takže ten odlitek je zevnitř, má takovouhle přírubu, která je sešroubovaná. Tohle je to železo, dole pod tím je takovýhle čtverec, vlastně, který je zalitý do toho železobetonovou. A tadyhle to, co vidíte, tady je zesílení té montýrky, díváme se tamhle na tu stranu. A tady z toho vybíhá ten, vlastně ten železný trn, který je zalitý dole do betonu. A když se podíváme dozadu víc, tak tam už, tam není vůbec nic. No, tam je prostě jenom beton. A když půjdu kolem dokola, tak tadyhle to je ta pata, kterou máte pod sebou, ta montýrka. Když se budu otáčet, nestín, tak na druhé straně je to tež. Takže kotvení v pořádku, sundovat se to nebude, vyměňovat šrouby na montýrkách nebudeme, sice jsou skorodovaný, ale ne natolik, aby to vyžadoval zásah. Takže v podstatě celý restaurování se odehraje na tom povrchu. Ten povrch, jak jsem vám ukazoval, se mechanicky dá očistit, že pod tou černou krustou jsou jakoby světlejší místa, takže se to oškrábe celý, přikrtáčuje a zamoskuje.